Milovníci série Assassin's Creed, vítám vás u dalšího dílu mojí let's play série na hru Assassin's Valhalla. Pokud mě ještě neznáte, jsem Jackalhaven a patří mi tenhle let's play kanál. V minulém díle jsme řešili záhadu Grendela, tajemného stvoření z legend o Beowulfovi. No a nakonec jsme zjistili, že to není až taková mýtická nestvůra, jak se zdálo. No a dneska budeme pokračovat v hlavní dějové lince a podíváme se za samotným Sigurdem. Ale potom si musíme promluvit s Randvy a podíváme se na naší mapu aliancí. Good day, Eivor. Je to něco novýho? Ne, to už jsme četli. Jo, nový příležitosti v Irsku. To je tenhle ten úkol. Tenhle. Irský obchod, datadisk Wrath of the Druids. Do toho se pustíme někdy jindy. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. You may see a few new faces. Tak mrkneme na naší mapu aliancí. Tak, v kraji Grantresbridgeshire už máme hotovo a Soma je náš spojenec. Zbývají další dva. London anebo Leicestershire. Zkusíme ten Leicestershire, ten má menší suggested power, tam to půjde o něco s nás. Tell me more about Leicestershire. I should like to join Sigurd soon. He traveled to a town called Repton to meet Ubba and Eva Ragnarsson. As I hear it, they are on the verge of exiling the current king of Mercia, with the hope of installing a king of their own. A bold endeavor. I should be there to help, however I can. I think you should. Tak jo, tak není asi na co čekat. Pojedeme do Leicestershireu. I won't keep them waiting. Good. I will send word to Sigurd and the Ragnarssons, pledging your assistance. If I were you, I would go by ship. Repton is quite a distance north on the River Trent. Tak jo, tak pocestujeme za samotným Sigurdem do města zvaného Repton. A asi pojedeme lodí. Tudy ne? Tady je taková tma. Jo, podíváme se. Ale, nová pošta, Eivore. Tak se pak přišlo. Dopis od Wolfhildy, nový Davida. To je ta abatyše, co nám pomáhala lovit Grendela. Tak se na to podíváme. Válečníkovi Eivore od Havranu, jak jsem slíbila. Dokončila jsem svůj manuskript, ukazující na sérii incidentů, kterým jsme čelili ve východní Anglii. Jo, tato kopie je pouze pro tebe. Na tvou žádost byla jména a události pozměněna a vytvořila se prostě legendu. Božím jménu matka Wolfhilda a Batyše v Barkingu. Takže dámy a pánové, zřejmě takhle vznikla legenda o Beowulfovi. Takže je jasný. Far more fitting than that terrible day. At least she changed my name. And she got a dragon in. Always with the dragons. Jo, přesně tak. Jak jsem říkal, takhle vznikla legenda o Beowulfovi. Protože Beowulf se nejdřív utkal s Grendelem, pak s jeho matkou a nakonec i s drakem. Při tomhle souboji nakonec zemřel. To je k tomu celý. Pak je tady. Nový příležitosti v Ravenstorpu, když z něj máme kolonii. Mimo kamery jsem si to trošku vylepšil a teď si můžeme postavit tetovací a barbershop. Barbershop. Loděnici, muzeum dokonce. Loveckou chatu a rybářskou chatu.
Jo, navrhuju postavit Petrovu loveckou chatu. Tu myslím, že už mám ustavenou. To se musím podívat. A můžeme potom mít pekařství a pívovárek. No vida. Tak jo, tak až zase vyrabujeme nějaký klášter, tak si to tady postavíme. Myslím, že loveckou chatu máme přímo tady naproti. Jo, to je ono. Jsme teda myslím? Ne. Tak jsme ji ještě nepostavili, ale bude. Tak jo, koukneme se na mapu. To je až tady? No dobře. Tak šup do přístavu a jedem. Jo, všichni by si tady chtěli pokesat a já na to absolutně nemám čas. Jo, to byla ta indiánka, ta obchodnice, kterou jsme zachránili od těch sasíků, když jsme to tady osvobodili. Tak jo. Tak jo, vydáme se na cestu. Tak vzhůru, pánové, zaberte do těch vesel. A hned. Jinak ještě mimo kameru, když jsem si to zahrál, podařilo se mi zlikvidovat dalšího z členů řádu předků, dalšího Palatínuse. Ano, toho jsem narazil víceméně náhodou. A zkoušel jsem ještě zíloty, ale ty jsou pořád nějak těžký. Jo, tamhle ten klášter už jsme vlastně přepadli, tak tam jezdit znova nemusíme. To by, my ho můžeme ještě přepadnout znova. Ne, někdy jindy. Já chci přepadnout taky něco novýho konečně. Tam jsou nějaký ruiny. Jo, u těch ruin jsme asi dohonili toho jednoho zílota, co nám tak strašně nakopal prdel. Tak podle mapy kudy? O, můžeme buď tudy, nebo tudy, ale pojedeme tudy, to bude lepší. Je to taková asi nejpřímější cesta. Já doufám teda, že projedeme pod tím mostem. Jo, Venonis. Jo, teda to je chytrý. Sami položili stěžeň, no paráda. Jo, je to loď, co se hodí pro přepravy jak na moři, tak na řece. Dobrý, tak shiftem to zase narovnají. Paráda. Tak proto se vikingové vždycky dostali tak daleko. Jo, jdeme správně. Jo, tudy. Zatoč. Co to sakra bylo?
Další most. Nějaký další klášter nebo hrad tam nahoře. Raise the mast. Jinak vypadá to, že asi navštívíme Ragnarovi syny, pokud jsou teda ještě naživu, a což zřejmě jsou. A uvidíme, třeba se později dostaneme i k samotnému Ragnarovi. Respektive k místu jeho posledního odpočinku. Ne, tam ke břehu ne, sakra. Dělej, toč, zatáčej. Tak jsme daleko. Už moc, no. Štěstí, že jsem označil přístav, tak příště nebudeme muset chodit tak daleko. Jo, ještě kousek. Ale jinak zatím na Assassin's Valhalla jsme hodně líbí ten otevřený svět a ta rozmanitost. Můžou vás tady napadnout jak zvířata, tak nějaký banditi. A dokonce už jsem na to i narazil, dokonce i jeden vraždící kněz a vraždící jeptiška. A samozřejmě se tu dá potkat spousta takových kuriozit nebo mystérií. Pár jich mám natočených, tak když tak potom uveřejním v dalším nějakém videu. Ale co to je? Jo, to je tábor banditů, sakra. Tak teď rychle pryč. Jo, ty banditi se poznají podle té černé vlajky s tou lepkou. No pro ně si to další banditi, tady je to fakt plný banditů, tak sem se vypravíme, i později a celý to tam vymlátíme. Zaberte, dělejte. Za co vás sakra platím? A jsme v novém teritoriu. S Nottinghamshire. Už můžeme vystoupit z lodě, nebo ještě ne? Ještě ne, ale už nejsme daleko. Zaberte. Jo, tady máme společnost, nějaký rybáře. Dobrý, od nich nám nic nehrozí. Vida. Blížíme se k většímu městu, to bude ono, to bude Repton. A tamhle je přístav, jedeme rovnou tam. A už mám otevřený další bod pro fast travel, paráda. Tak jo, jsme zakotvili. A jdem najít Sigurda. Jinak jsem trošku pozměnil Eivorovu výzbroj, teďka má na zádech pořádný obouručák. Tak uvidíme, jak mu to s tím bude, když tak to změním zpátky na Varinovu sekerku a ten štít. To je asi nejčastější kombinace, s kterou bojuju. A vyhovuje perfektně. Kudy za Sigurdem? Jo, někam tamhle. Tak jo. Musíme toho Sigurda jenom někde najít. No, zase, že hoši mají důvod k oslavě.
Zatím nic. A Sigurda bych asi hledal někde ve středu města. Jo, tamhle. No ty, proč je vždycky ve středu města nějaký zbořený kostel? A to už bude asi tím, že ho dobili nějaký pohani. Jako třeba vikingové. Co to je? O, beru. To tady nezůstane. Jo, jinak ty otazníky to často bývají takový ty vycestovalí obchodníci, respektive zkušení cestovatelé, který vám za menší úplatek můžou poskytnout lokaci, třeba těch nějakého gíru, anebo těch knih znalostí, z kterých se získávají ability. Taky jsem to už několikrát využil. Tak jo, tamhle to je. O, sakra, co to? Who stands before Ivar Ragnarsson? Are you Sigurd Drenger? Igor! Igor. If you keep that up, we'll stain the floors. The place could use some color. Who are they? All spies. Dressed to look the part of a peasant. Got feisty. Pitchfork. From this rabid little one. Was a time when you met and slew your enemy on the field before they could dream of things like sending spies. Now we shake hands and make deals. Not my thing. I figured. I love them whipped, weeping, and reeking of piss. Hey! Good boy. You're free, Saxon piggy, to run amok through the Mercian fields. Au, tak tohle muselo hodně bolet. I would have let him down easy. Follow me. I'll give you the tour. No, tak ten Ivar se mi nelíbí. Ani trochu. To bude nějaký pořádný bezohledný sadista. The shithole. To the Mercians, it is Reptar. Their most revered kings are buried below the church. Imagine their weeping when we drove them out. You plunged your knife deep into the heart of this kingdom. That is right. We've got a number of Saxon nobles lined up with their lips puckered, ready to kiss our asses. The only holdout is King Burgred and his war thane, Leofrid. But my brother is brewing a plan to deal with them. I take it that's where we'll find my brother. Right. Talkers they are, Uba and Sigurd. Might want to dig the wax from your ears. Tak jo, tak zdá se, že tenhle ten sadista nás za chvilku zavede za Sigurdem. Doufám. Jsme asi tady. I'm not going anywhere, Backrot. You have the king on his heels because of me. Because of my men. For which you were paid. But that price does not change because you have caught a whiff of our Hacksilver hoard. You forget I am a sellsword. I ask what I please, and I take what I'm owed. If I wanted to hear you talk shit, I'd gouge out your tongue and shove it up your ass. Now fuck off. Haggling over silver is a bad look for the son of Ragnara Lothbroka. But worry not, Uba. I have the warriors you need. If this is one of them, my worries have vanished. Eivor, wolf-kissed, you have come at just the right time. Uba and Ivar here are hunting a king. And when we've caught him, we mean to crown another.
Our dear Thane Ceolwulf here. It's not a role I begged for, but it's what Mercia needs just now. A man to fairly rule both Saxons and Danes. Takže oni zdá se chytají nějakýho krále, toho chtějí asi zabít a pak tam dosadějí tohodle. I can't imagine the current king is too happy about all this. Burgred is furious, of course, but this is our new reality. And I won't sit idly while he drags our kingdom through the dirt. The king has refused our offers of peace. Ceolwulf means to change that. There'll be a new king for a new England. For now, Burgred is holed up in his fortress at Tamworth, making a final stand. Another shithole. Only further south. We've held a siege there for weeks to no effect. So, no more knocking. Now we batter the gate to splinters. If we take Tamworth, remove Burgred and crown Ceolwulf, come morning the Shire is ours. And Mercia soon after. Yes, remove. I cannot stress that enough. Burgred is not to be harmed. My legitimacy as king hangs on this one simple fact. You rob all the joy from war, Saxon. Not every victory needs to be marked by the slaughter of a king. But it is much better. His request is fair, Ivar, and we will honor it. Jo, takže tenhle ten sadista chce toho krále samozřejmě zabít, ale Sigurd a ten Ceolwulf ho potřebují živýho. Aby se ukázalo, že nejsou takový barbaři. Ceolwulf betrayed his present king. Maybe tomorrow he betrays us too. Why trust him? How can I answer that with any hope that you'd believe me? I only want what is best for the people of Mercia. And I want what's best for my son. In Burgred's Mercia, where Danes and Saxons murder one another daily, it's not possible. This is a good plan, brother. I'm ready for the coming fight. Agreed. Yet remember this. Whatever you stand to gain here, so do we. An alliance between my clan and Mercia's crown. See this man installed on his throne and you will have it. I swear. The bold sons of Ragnar bellow to sound the spear din and the thunder of shields. So let fall the arrow storm. The battle begins. Ah! You never said this one was a poet. I need to piss. We have a forward camp just north of Tamworth. Will you go with us? Lead the way. Tak zdá se, že nás čeká další bitva. We will be at the docks when you are ready to go. I'm glad you and your brother have come, if only to bring some measure of calm. Ease yourself, Ceolwulf. We all stand to benefit, and you'll be remembered for this for years to come. For all the wrong reasons, I fear. Tak se nám spustil další okruh. Sága o tom, jak se dělá král. A lively town. Quite a lot to see here. Tak se tady ještě porozhlídnem. Nebo už rovnou půjdeme za úbou a rozjedeme to? Mohli bychom. Co pak ukazuje mapa v tomhle městě? Jo, bude to nějaký bohatství, tady je Viking, kterýho si můžeme najmout. Tady nějaká chodba. Jo. Rozjídneme se po okolí. Tamhle. A nebyli jsme tam teďka zrovna náhodou? No co?
Tak jo, vyšplháme až úplně nahoru. Takže to nejde, jo, dobrý. Už to jde. Páni, to je krajina. Tamhle vpředu je nějaká mohyla, nebo co to je? A videa. Jak to tam pobleskuje, to bude možná ta anomálie animu. Tak to si pak zjistíme. Pak je seno tamhle dole. Hopla! To vypadá nějaký obchůdek, jo, je to obchůdek. Ale tady bude něco na vykradení. Jo, je to tady. Dobrý, naštěstí neviděli, jak jsem jim to tady vykrad. Takže bychom dali jeden flight. I've heard all Danes are cursed with slow brains and fat tongues. Care to prove me wrong? Most men choose to be loud or stupid. Impressed that you manage both. Tak schválně. I will take you on. Brilliant. Some flighting spirit. How about a wager? No dobře, dáme medium. Thank you. Let us begin. I have sparred against champions and bested each one. Prepare to taste bitter defeat once our battle is done. Oh, terrible. You're a misfit, a half-wit, a foolish old grouse. Ale. You're no better than a rat that I would evict from my house. No sense of timing. This one is no match for you, young elf. I'm the greatest of flighters, a master of verse. Did you bet on yourself? Then know that I will empty your purse. Clumsy phrasing. A sad, sad attempt. As predicted. A slow brain and a fat tongue. You were not worth the effort. Come find me when you've honed your skills. No tak tohle se úplně nepovedlo. Ale nevadí, tak to zkusíme příště. A nebo to prostě ho perfektně urazit, aby se to ještě dobře límovalo. Není to tak snadný. Že pak máme toho ubu. Rovnou bych se do toho asi pustil, do té bitvy. Pak je... Jo, tamhle dole. Nebo ne? Ne, ten je někde tamhle nahoře. Sakra. Tamhle. Tamhle ho máme. Sail southeast.
Bring the men to the gates of Tamworth. We'll flood the fields, and Burgred shall weep at the sight of what the future holds for this kingdom. Tak jo, tak asi vyrazíme. Eivor, is your axe sharpened? I'm ready for the spear din. And the thunder of shields, yes. It's good to have you with us. To fight beside such legends is an honor. I've only heard tales of your conquests. Now I get to live them. We'll weave our sagas together, thread upon thread. Come on, boy. We'll forge a man from your softness, hammered on the anvil of One war. does not need to fight to be Move! Co pak je tohle? Come, Ivar. The fight's not here. Aye. The fight is nowhere to be found in this boy. A boy who happens to be Ceolwulf's son. Why is he not in his quarters? Our future king wants a battle-hardened heir. Time he proves his worth, don't you think? Can't be an heir if he's dead, Ivar. Can he wield a sword? I've had some training. I don't want to kill anyone. These men are my friends. My countrymen. Relax, little king. They won't call you friend now. You can thank your father for that. Ivar! He comes with us. And should anything happen to this little sprout, I will bear the punishment our future king inflicts. He'll want to remove your head. Haha, you hear that, boy? You die, and I'll have to kill your father too. No nazdar, tak vypadá to, že tady se Ragnarovi synové pouští docela na tenkej let. Jestli jim tady ten králův syn umře, tak mají velký problém. A Eivor a já nejspíš taky. You'll have to endure, my brother. He always finds new ways to humor himself. I'll keep that in mind. Both eyes open. You smell that, Ceolbert? The stink of jealousy, of our budding friendship, I think. Tak jo, tak jsme na cestě do Tamworthu, aby jsme ho dobili. What is Ceolwulf's son doing in Repton at all? It's Ceolwulf's way of proving his loyalty. And there's no safer place for a traitor and his son in the middle of a pack of Danes. Safe from who? You and Ivar seem to have brought this shire to hell. Fears are with us, the common folk. But Burgred still has his soldiers all over Mercia. They're devoted to him, and they'll die defending him. To tak jeďte, na co takhle čekáte? Your voice, Eivor. You sound different than the brothers. Good ear, Lord. Most in England cannot tell the difference. Not all Danes are Danes. From where do you come, if I may ask? North of the Danelands, a place called Thornburg, in Norway. I didn't know there was land north of there. What are the people like? You ever see a herd of sheep follow each other off the edge of a cliff? They're like that. The ones who remained, anyway. Couldn't have said it better myself. Jo, tak tady si zjevně všichni mysleli, že v Anglii jsou jako okupanti jenom Dánové. From Norway, then? It was. Norway is now the province of a young king, Harold by name. A boy wise beyond his years. Are you not angry that he has displaced you and so many others? I was, for a time. But our weeks at sea have softened my brow fire. If I am honest, I realize I quite admire King Harold. By words and by weapons both. He has pacified the country I call home. For the first time in any man's memory, or any skald's song, Norway has one king. Just one. And that is quite a feat. That is impressive, truly. England is half the size of Norway, and yet we have 4 kings for our 4 kingdoms. You see? How could I not be impressed? No, Harold is a good man with grand ideas. I can see that now. I am only 6 years his junior and have yet to see my first battle. I cannot imagine the skill and cunning he has. Your first battle is coming, young Ceolbert. From this day on, you may see rapid progress. I'm not sure I want so swift a rise.
No tak uvidíme, doufám, že nám mladý král v té bitvě neumře. It is my father who bears the heaviest weight of my anger, not King Harold. My father gifted my birthright to Harold without my consent or knowledge, as easily as if he might hand over a barrel of meat. It was not merely a deception, it was a betrayal of trust, the prick of which still stings me. Be it a blessing or a curse, family is always first. A good line, boy. Were you not an atheling, I would hire you as my skald. Skald? It sounds something like Scott, our court poets. Is that what you mean? Right again. Fascinating. The harmony between our words and yours is quite something, as if we were distant cousins, separated by an ocean of time as well as space. I like the thought of that. I do. Tak jak pak jsme daleko. No, ještě kousek. Ještě kousek a budeme v Tamworthu. No, vypadá to, že už jsme na místě. Tak jo. Jo, to je jasný, že nás zaútočí, jakmile nás uvidějí. To bude asi ten nový král. Zřejmě. To je ten starý, který ho chceme odstranit. No, vyjde další chyby. These pagan rats outnumber us. I advise we strongly consider their demands, Lord. We won't survive a fight. Is that you, Leofrid? How quickly you recover! I'm beginning to wonder if it is a man or a god beneath all that armor. A man of God stands before you, Eva. Proud and resolute. That's Burgred's Warthane. Killed a dozen of our men in an ambush along the River Trent. It was Ivar's axe that stopped him. That is a poor description of a perfect 30-yard toss. Enough jawing, heathens! Speak your peace! We've come for your crown, Lord. With or without your head attached. I admire your ambition, pagan. But what you ask is impossible. No Dane ever has or ever will occupy Mercia's sacred throne. Would you settle for a Norse? We're not as gentle, but we're much better poets. Norse, Dane, dog. You're all the same to me. All godless. My king, may I suggest a more measured approach to this? I grow weary of this palaver. You have trampled our lands, toppled our monuments. We've given you silver, fed your people. And yet in spite of all this, your encroachment on my kingdom continues. No more! We will die defending what is ours, whatsoever the cost. If you want my crown, Uber Ragnarsson, you must pry it from the hands of my bloodless corpse.
Man the walls! Tak to vypadá, že vyjednávání opět skončilo. Ty to myslej vážně. Round up the men. We're taking Tamworth tonight. Go away. Eivor, tell the captain we're ready to march. Ivar and I will round up the men. Do you know your way around a battering ram? I've seen them in action. I want you at the helm of ours. Strong and agile. I'll be there. As will I. Tak jo, musíme si promluvit s kapitánem. A zřejmě budeme používat beranidlo. Jo, ten tábor mají tamhle, takže nemusíme naštěstí nějak daleko. Tam ne. No, válční tábor Ragnarsonů. Rest from rattling skulls. Rattle these bones instead, eh? Tak jo. Who are you? I'm with the Ragnarsons. It's time to roll out the battering ram. Birgrid wanted to fight. Now we'll give him one. Are you ready to march now? Tak jo, jdeme na to, není na co čekat. Let's go. It's time to capture a kingdom. Co ten tam zase dělá? What are we going to do about him? Jailbird. Something wrong? I know these men, Eivor. I've supped with them. Not 2 weeks ago, Leofrith showed me how to wield a greatsword. He's a friend. Friendships end, often at the point of a spear. It cannot be that cold. Least of all with Leofrith. He is only following orders. When the march begins, find an empty tent and stay there. Do not think me a coward. I am not afraid of war. I do not want to kill my friends. There's no other way. Fight or hide. It's up to you. No, zdá se, že Čelbert to chce vyřešit po dobrým, ale teďka, jak se zachoval ten král, tak nebude tak jednoduchý. Být neutrální a vyřešit to po dobrým. Tak jo, jdeme na pevnost Tamworth. A jdeme jí dobít. Tak další úkol, prolomit bránu. Jdeme to. Sakra, musím projít rychle, než mě zasáhnou šípy. Honem. Let's hit them hard! That's it! Oh! Tak musíme to beranidlo nabít. Útok! Ještě. Tak musíme to... Jo, když po nás budou pálit čípy, musíme... Teď! Brána trošku povoluje. Jo, musíme se vždycky kryt. Teď, rychle. Sakra. Jsme se dostali moc na dostřel. Musíme být opatrní. Teď. Jo. Brána proražena. Jdeme do nich. Ale já jsem útočí. Path is blocked. We must destroy that barricade. Kryt se.
Ještě. Už to bude. Ještě. Sakra. Trochu. Teď. Jo. A máme to. Sakra. Monem. Cíl po nás. Jdeme rychle, musíme to nabít. Jdeme rychle. A honem. Rychle zpátky. Teď útok. Au, sakra, oni nás sekají, parchanti mizerný. Tak to, aj dost, tu máš. Tu máte parchanti mizerný. Rychle. Ano, zpátky. Tak já jsem si nevzal teďka štít, takže mám jenom ten meč a musím se kajit rukou. To je hodně blbý, no nic. Jo. A jdeme. O, sakra. Jo. Sakra. No počkej. Rychle. Tím oboručákem to celkem jde. Tu máš. A ještě ty. A hodně to vysiluje. Tu máš. Tyvo. To bylo pěkný. Jo, hubičky rychle, potřebujeme adrenalin. Potřebujeme se svetovat. Hezký. Pěkný přemet. Tu máš ještě. Já ti dám do mě sekat kladivem, parchante. Dobrý. Tak použijem určitě nějaký special triky ještě. Au, sakra, ty hajzle. Tu máš sekerky, tu máte hajzle. Hezký. Tak jo. A musíme zabít nějaký ty burgeredové elitní vojáky. Tady pak je máme. Si být někde tady. Tady nás bude jenom zdržovat. Tu máš. A kde jsou? Sakra.
Jo, musíme nahoru. A možná si vybereme něco jiného. To jsem nečekal, co? To se nějak objevujou. Zle. Jau. No, možná ještě změníme zbraně. Dáme si štít a sekeru. Tamhle jsou. No jo, sakra. To máš. To skirmisher. Sakra, rychlej. Co to je? To máš. Jo, tak jednoho máme k cípi. Nebo oba? Tomu jsme to dali? No super! Paráda, Tamworth je náš. It's over, Burgred! Lay down your weapons and surrender! Tak co, že by to ten král Burgred konečně vzdal? Tak se tam mrkneme. No neříkej mi, že zase zdrhnul. Take 3 men and search the rear. Look around. See what you can find. I'll send for Ceolwulf. Tell him we found a throne. That was a good scuffle, Tak jsme v Tamworthu vítáni. Tak se sem podíváme, všechno to tady vykradem a podívám se, kam zmizel ten král. Ale královská vypačeť. Jo. Máme dohodu. To je. Tento vzkaz dorazí včas. Jasně, jsi pořád můj zadek, který zahřívá trůn Mercy. Tady je, co vím. Jo, Ragnara mluvili s jedním z vás. Jmenuje se Ceolwulf. Jasně. Jo, mají v plánu tě sesadit a dosadit Ceolwulfa na tvé místo. Norman Sigurd přijel a spolu se s těmi bratry. Útok přijde co nevidět, připrav své muže. Jo, to je strašně tajemství tvýho bezpečí, ale udržet to tak ti bude něco stát, čekám tvoji odpověď. Pouze tento čas. Ale... A chronicle of payments made, like a ledger. There's a symbol here. A clan emblem, maybe. The brothers should see this. Takže zdá se, že tomu králi někdo pomáhá. Někdo tajnej, kdo zná všechny plány a věděl i o tom, že přijede Sigurd. Tak to by měli bratři Ragnarsonovi vědět. Ale ještě bych to tady prohlídnul stejně. Jo, jídlo máme plný. A Burgredův deník. Jo, zdá se, že si v té své královské pozici moc nevěřil. Jak se dělal?
Ne, jsme zase venku, musíme zpátky. Není to ještě někde něco? No, zdá se, že ne. Ivar, I found a letter. There's a symbol here. Tom chrápe debil. Blbec usunul na trůně. Your men have any luck? Nothing. You? This. Do you know that symbol? A sigil. It seems she's been dealing with Burgred as well. The wretch. She was the mercenary barking at you in Repton, yes? She's playing both sides of this war. She could have told him anything. Told him secrets about me, about Repton, our plans. Why bother with all this pageantry? Fashion a new crown and stick it on your melon. There you have it, you're the new king. That is not how it works. Not in Mercia. You were one of Burgred's thanes. He must have some sense of where he'd be. Burgred had his secret haunts, but he never told me of them. Kept me quite in the dark. For good reason, I suppose. Tonna is our only lead. We talk to her. Find out what she knows. I would sooner launch my face into my axe than face her. That might improve her impression of you. We have the same father, Eivor, but his mother was a sow. Meet us at Tonna's camp when you're finished here. And bring your patience. And your axe! Eivor, a word, if you would. Go, I'll catch up. I will join the brothers, Eivor. Meet us at Tonna's. My son told me what happened earlier, with Ivar pressuring him to fight. He said you intervened. You would be mourning your son if I hadn't. He's not a fighter. No, but he should be. By trial or by training. He'll come around in time. But keep him from Ivar if you can. He's the furthest thing from a mentor. Tak jo, tak mise Ragnarovi synové je ukončena. Máme novou misi Bartering. Bude výměnný obchod. Jo, budeme se muset přeskupit se Sigurdem a pak si promluvíme s tou Tonou, kterou jsme potkali ve stanu na začátku, když jsme přijeli do Reptonu. No tak dnešní video bylo trošku delší, než jsem si myslel, vzali jsme to i s bitvou o Tamworth a tady dnešní video končí. Děkuju vám všem, kdo z toho zvládli sledovat až do konce. Pokud se vám moje video líbilo, dejte mu like, sdílejte ho. A pokud se vám líbí moje tvorba a chtěli byste mě podpořit a sledovat aktuální videa, tak budu rád, když mi hodíte na kanál odběr. Od mikráku vás zdraví jackalhaven. Díky za pozornost a naschle u dalšího videa.